Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ester Pavlů. Dobrý večer. Dobrý. Ester Pavlů je operní pěvkyně, i když to na to nevypadalo, že bude operní pěvkyní, protože inklinovala vlastně hudebně úplně jinam na začátku, že jo? Je to pravda, no. Díky svým rodičům. Ale vy jste chtěla být spíš jako u rocku a rock'n'rollu, nebo kde? V začátku to tak bylo. No. Protože moji rodiče jsou muzikanti a spíš jako rockoví, jazzoví. Takže u nás doma probíhaly. Jo, tak hudebně jste byla vychovaná takhle. Ano. No a jak se to stalo, že jste potom se dostala k opeře? No já jsem chtěla zpívat. To zpívat, bylo jako jasné. Dělala jste konzervatoř? Dělala jsem konzervatoř, ale právě když jsem šla na den otevřený dveří, tak jsem šla na pop. Já jsem si podala přihlášku na popový oddělení. Ano. A když jsem tam přišla, šla jsem tam s maminkou, tak to nebylo, nelíbilo se mi to, nebylo to ono. Ne. A co se vám tam nelíbilo? Jako? Já nevím, bylo to takový zvláštní. Co? Tak jako ta paní, která tam byla a dělala tu ukázkou hodinu, já nechci říct jméno, to určitě to ne. To nebudeme tak říkat, no škoda. Ne. Ona tam možná ještě je. Takže, tak to bylo takový násilný, takový, nebylo to, já jsem byla zvyklá od toho roku a rock'n'rollu, že to je všechno jaký otevřený a jo, je to všechno free a je to prostě dobrý, jo, a to bylo takový hrozně usedlý. Strojený, vůbec se mi to nelíbilo, nepasovalo mi to tomu jako popu. Čili to se vám nezdálo, že jako to byste měla studovat? Ne, to ne. A právě jsme říkali, mami, pojedeme pryč, mě se to tady nelíbí, tak jsme odcházeli a šli jsme dolů po těch schodech na Pražský konzervatoři na Rejdišti. Ano. A máma, prosím tě, Ester, protože moje maminka vystudovala klasickou hudbu v Košicích a říká, Ester, prosím tě, pojď se podívat na tu operu, třeba se ti to bude líbit. A já, mami, já jsem žádnou nikdy neviděla, ne, nejdu. Nebudu si to kazit, že jo? Ne, já už nechci zpívat, to je hrozný. A šli jsme tam a tam právě seděla paní profesorka, která byla úplně pravý opak toho, co jsem viděla na tom popu. Ta byla ulítla, mluvila o tom, byla strašně otevřená a já jsem tam vydržela sedět až do konce. Odcházela jsem jako poslední, ještě jsem za ní šla, jestli teda bych k ní mohla přijít na hodinu zpěvu. Aha. A ona mě vlastně připravila potom na konzervatoř. A ona vás pak připravila, vy jste pak už začala rovnou studovat. Ano, ale ne tady u té paní profesorky, protože bohužel měla plno, tak jsem šla k jiný, ale jako by to nevadilo, jo, ale tím, že já jsem byla zvyklá a byla jsem trošku možná asi jiná než moji spolužáci. To byly takový z těch rodin. Jako spořádaný. Ne, že by jsme byli nespořádaná rodina, ale byli jsme takový volnější. My jsme byli takový volnější. No. A tam chodili takový ty městský děti, co se řádně připravovali na operní kariéru. A viděli jsme všechny na světě a všechny zpěváky známe, všechny jména, všechny dirigenty. A vy jste byla takový trošku zvíře mezi nimi? No, takový trdlo. Jo. Tak oni asi na začátku z vás byli zoufalí profesoři trošku, ne? No, byli. Jo? Právě paní profesorka, kterou jsem měla 4 roky na konzervatoři, tak ta byla, s tou jsme si nerozuměli, ne? Jako to nešlo, protože to byl furt, já jsem chodila. Jo, hlasový klid, já mám hlasový klid. Já nebudu říct, a co prostě furt děláš? Já ne, já jsem prostě nemocná. A to bylo samozřejmě tím, že jsem se vyřvala den předtím někde v rockovém klubu, že jo, takže to bylo. A vy jste chodila si zpívat do rockového klubu ve volné chvíli? Ve volné chvíli, tak já jsem měla dost koncertů jako s kapelou, takže jo. To já jsem jako zpívala. Takže jste jako jela pořádně, aha. Ale tajně. Jo, tajně. A pak jste přišla do školy malinko vyčerpaná. A tam už to tak, no ale tak začalo vás to bavit nakonec ten operní zpěv, ne? Začalo, no. Začalo mě to bavit, když jsem vlastně, jako opravdu jako pořádně, když mě to bavilo vždycky, to nebylo jako, že bych tu operu dělala jako násilně. Ale začalo mě to bavit, když jsem potkala svého manžela.
Jo, tak byl přítele tenkrát. A ten... A on je operní pěvec? Ne, on právě vůbec s ním nemá nic společného, on dělá úplně něco jiného, ale tak nějak mi on se bude zase zlobit, že to říkám, budou se mu kamarádi smát, ale je to pravda. On vnes do mýho... ale vnes do mýho jako života takovej... On je takový distingovaný někdy a je takový hodný, tak vnes do toho života tak jako... Ty zpíváš rok a chceš být operní. Jako Ester, to nemůžeš, takhle nic nedosáhneš. Jako jak chceš dosáhnout opery nějakého z operního domu nebo jak nějaký úrovně. Když tady hřeveš v rockových klubech v Praze, tak to nejde. A nějak tak... A vy jste mu teda dala za pravdu. Já jsem mu dala za pravdu, no. Pro toho, kdo není takový znalec opery, tak co teď zpíváte? Já jsem... Já mám... Máte naplánovaný celý rok, že jo? Bohužel jsem pár věcí musela odříct, protože mě čeká taková... Co vás čeká? Čeká mě porod. S váma je asi zábava doma, ne? Vy nejste takový trpělivý člověk, že ne? Já právě jsem, ale... Ale v ostatním se to nezdá. Ne, docela se to zdá. Můj manžel říká, že jsem jako trpělivost, že nechápe, jak na něco, když něco dělám, že na to mám trpělivost. Jo. On to, no, to co on dělá, hrozný. Co on dělá, pan manžel? On takový ředitel. Podívejme na ně. Čili on je to takový ředitel. Kde ale ne to školy, je, no? Teda, jako to ne. Co? Ne školy, v jedné firmy. No. V jedné firmě, ne, no, firmy. No tak. Ale taky hraje v kapele. Já už nehraju v kapele, ale... ale je hudebně založený. Je. No tak to je hezký, že má proto vztah, nebo je vlastně divný, že je řídil, když je také založený. Ne, já myslím, že to k němu patří, on by nemohl dělat tady ten biznis. On by se stoupně, jenom když mu občas vyprávím, co se tam všechno, to je hrozný, jako to se nedá pochopit. Normální člověk to nedokáže pochopit. To jeho pochopení je pro vás důležitý, to je tak výlučná profese, to zpívání, jako to domácí trénování, to může být psychická zátěž. Je fakt, že jako najít partnera, který to pochopí, je těžký, protože... No a vy jste ho našla brzy? Jo, bylo mi 19 docela, jo, tak taky jsem se musela vycvičit. To já nevěděl, on je cvičený. Tak to je jiný kafe. Čili on byl zivočelej nejdřív, ale... Ale já jsem taky byla, my jsme se tak cvičili navzájem. No ale tak se vám to daří. A můžu vás poprosit, zaspíváte nám tady? Ano, a můžu vám předat konečně tu obálku? No to budete velmi laskavá. Já jsem si pořád říkal, ona mi to snad nikdy nedá. Tady, že boulám. To je pozvánka na můj koncert. To je pozvánka na váš koncert? Ano, já budu moc ráda, když přijdete. Tak děkuju moc krát, já se jenom podívám, jak vypadá, jestli je krásná. Don Giovanni, no tak to je krásný. Tak se budu těšit. Děkuju. Ester Pavlů!